Rodina Millerova žije v krásné okrajové části města Hradce Králové a i oni se museli popasovat s překážkou v podobě zdravotního handicapu. Já mám syna, který má diagnózu Aspergerův syndrom. Je to vlastně druh autismu, bych tak řekla, a potýká se s tím vlastně od malička, přišlo se na to poté, co po narození s vícečetnými vrozenými vývojovými vadami vlastně absolvoval asi 12 operací, takže jsme neřešili to, tu mentální stránku nebo tu psychiku, a potom, když mu bylo 6 let a měl vlastně nastoupit do školy, tak se na to přišlo. Takže od těch 6 let to víme a se s tím potýkáme. Dnes už 18-letý syn Rony i přes autistické onemocnění dokázal za pomoci asistentů navštěvovat běžnou základní školu a následně učňovský obor tesař. Tak jako nechodí na to odborné učiliště, na ten 17. listopad. Tak jako spokojený, jde to, když jako, to je trošku horší. No. Millerovi připouštějí, že k dobrému zvládnutí situace přispěla rodinná symbióza. Já si myslím, že sami v sobě jsme to přijali úplně v pohodě. Měla jsem teda úplně luxusní rodinné zázemí, jak u svých rodičů, tak u rodičů manžela. I u veškerého příbuzenstva všichni to přijali a vlastně vrhli se do toho se stejnou vervou jako já, do té výchovy a do té pomoci a do všeho. Paní Millerová velmi oceňuje vstřícnost institucí, které pomáhají lidem s postižením autistického spektra. Nejvděčnější jsem teda teďka momentálně aktuálně za skupince žen. Jsou to teda maminky taky se stejně postiženými dětmi nebo podobně postiženými dětmi, které založily organizaci Křesadlo. A je to vlastně organizace nebo spolek, který se věnuje právě poruchám autistického spektra a podobným poruchám jedinců od 15 let vlastně do neomezeného věku, takže dospělým, což tady chybělo. To bylo to poslední asi, si myslím, pro nás, co jsme potřebovali. Millerovi nelehkou situaci zvládají s nadhledem a říkají, že život s postiženým synem jim přinesl úplně jiné hodnoty. V této životní cestě se snaží hledat pozitiva a na okolní svět se teď dívají zcela jinou optikou. Život v Hradci Králové berou jako příjemný bonus a lidem s podobným osudem vzkazují, že se nemají vzdávat. Takže nevzdávat se, nebrat to jako újmu, nebrat to v podstatě jako, že já jsem chudák, protože tohle se mi stalo, spíš naopak. Rozhodně to netajit, si myslím, a nebránit se pomoci právě druhých a takových těch organizací, které jsou proto zřízené a které proto pracují.